Je to jedno z vůbec nejdůležitějších životních rozhodnutí. Většina z nás ale přitom vůbec netuší, jak správně postupovat a neudělat nějakou chybu. A s tím dnes pomůžeme. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. Dnes se společně zaměříme na bezproblémovou koupi vlastního bytu. A je jedno, jestli kupujete váš první nebo 10. byt. Ukážeme vám podrobně, jak správně postupovat a upozorníme vás na ty největší chyby, které dělá většina lidí a stojí je čas i peníze. Čeká nás toho vážně hodně, tak pojďme na to. Za prvé, pořádně se rozmyslete, co vlastně chcete. Jasně, možná vám to připadá jako úplná samozřejmost, ale ze své 12leté praxe vím, že zde udělá většina lidí ty největší chyby. A tak nakonec hledají mnohem déle, než by museli. A někdy to dokonce skončí tak, že koupy úplně vzdají. A proto si na začátku fakt dejte záležet a upřímně si řekněte, co chcete. Budete to mít mnohem jednodušší. Doporučuji, abyste si sepsali, jak má váš ideální byt vypadat. Vemte si tužku a papír a sepište si seznam, co by měl nebo neměl mít, jak by měl vypadat a tak podobně. To si pak s sebou můžete brát na prohlídky a snadno si odškrtávat, jestli to byt splňuje. Pokud už byt kupujete s někým, může to být příjemná společná aktivita s partnerem. Zároveň doporučuji omezit seznam na 7 nejdůležitějších věcí a těch se pak držet. Tohle omezuju takhle záměrně, protože pravda je taková, že žádná nemovitost není a nikdy nebude ta naprosto ideální. Proto je dobré si určit priority. Co jsou věci, které jsou pro vás zásadní a co jsou věci, na kterých tolik netrváte, jako například na výhledu do parku a podobně. Výsledný popisek může vypadat třeba tak, že chcete koupit byt na Vinohradech, který má dispozici 3+KK, minimálně 80 metrů čtverečních, v klidné ulici, od 2. patra výše, opraveném domě s výtahem. Zároveň tyto priority by měly být vždy realistické vzhledem k dané lokalitě. Pokud například chcete obří terasu, tak pravděpodobnost, že na takový byt narazíte, je minimální. Protože zrovna na Vinohradech má terasu naprosté minimum bytů a ty, co ji mají, stojí Mailand. Dalším problémem pak je, že nabídka bytů v Praze je docela malá a brzy byste zjistili, že nemáte co koupit. Abyste našli vhodný byt, bude potřeba hledání rozšířit i do dalších lokalit. V tomto daném případě například o krásné části Žižkova a Vršovic, které na Vinohrady navazují. Dále je potřeba si důkladně ověřit, že cena, kterou chcete za byt zaplatit, bude na jeho koupi stačit. Tohle je velmi častá chyba. Stejně jako prodávající mají tendenci vidět svůj byt dražší, než ve skutečnosti je, tak i kupující chtějí svůj vysněný byt koupit levněji, než kolik ve skutečnosti stojí. Ten rozdíl ve vnímání férové ceny je často kolem 10%, tedy nastavte si svůj rozpočet naprosto realisticky, jinak nic nenajdete. Jak ale zjistit férovou cenu? Nabídkové ceny na realitních portálech jsou často zavádějící. Doporučuji se proto podívat do aplikace, která ukazuje skutečné prodeje. Já nejčastěji používám například web cenovamapa.cz. Když by vás tohle téma zajímalo víc, můžeme mu někdy příště věnovat samostatnou epizodu. Dejte mi vědět v komentářích. Teď už víme, co přesně chceme koupit a kolik nás to bude stát. Je čas vyrazit na prohlídky. Na S-Reality najdete většinu nabídek. Já ale k tomu doporučuji sledovat taky například realingo.cz. Je to skvělý nástroj, kde najdete nabídky i z těch méně navštěvovaných serverů. A tak můžete najít i ty nabídky, které nejsou tak široce prezentované. Dobrá funkce je taky nastavení hlídacího psa a to doporučuji na obou portálech. Dostanete se tak k nabídkám ve vámi sledované lokalitě jako jedni z prvních. To vám přinese velkou výhodu. Když se totiž objeví dobrá nabídka, budete mít před ostatními zájemci velký náskok.
a tak tedy i větší šanci váš vysněný byt koupit. A kolik bytů si prohlédnout? Z praxe vím, že většina kupujících udělá minimálně 5 až 10 prohlídek a hledá tak 3 až 6 měsíců. Dává to smysl. Chtějí mít jistotu, že se dobře rozhodli. Přece jen se nejedná o malé peníze. Nevěžte tedy hlavu, když nic nenajdete v prvním měsíci a připravte se na to, že to prostě nějakou dobu bude trvat. A co dělat, když už jste ho našli? Za prvé vám gratuluji. Největší část práce máte za sebou. Teď ještě neudělat žádnou chybu při prověření bytu a uzavření rezervační smlouvy. Na toto téma jsme natočili samostatné video a pokud vám uteklo, dáme vám dolů do popisku odkaz, abyste se na něj mohli mrknout. Stejně tak vám do popisku pod video přidám další materiály a informace nutné k podpisu smlouvy a řádnému předání bytu. Budou se vám hodit a můžete je volně použít. Přikládám i podrobný checklist dalších kroků spojených s koupí bytu, abyste měli celý proces co nejvíce bezproblémový. Za mě osobně jsou kupující bytu hrdinové. Jedná se totiž o zásadní životní událost, spojenou s nemalým finančním výdajem. A tak tedy klobouk dolů všem, kdo se nakonec dokáží pro nějaký byt rozhodnout. Vidíte to stejně, nebo máte jiný názor? A máte nějaké další tipy, které kupujícím poradit? Napište mi to všechno pod video do komentářů. A pokud se vám zdají aktuální ceny bytu astronomické a čekáte, že musí prasknout nějaká bublina, podívejte se na naše předchozí video, ve kterém detailně rozebíráme 3 možné události, které by skutečně mohly způsobit kolaps na realitním trhu. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příští týden ve čtvrtek na viděnou.